Hned dvojnová skripta pro posluchače univerzitního studijního programu Mechatronika představili na Mezinárodní konferenci vzdělávání v mechatronice akademici Fakulty strojní Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava. Můžeme tam trošku představit to, co je, v čem jsme silní a v čem jsme dobří v oblasti výuky mechatroniky, a to jsou skripta z modelování a simulace mechatronických systémů pomocí programu MATLAB Simulink a potom řízení mechatronických systémů. Všechny ty kurzy budou přístupné v elektronické podobě a budou moci jaksi širokému okruhu zájemců zpřístupnit ta základní témata mechatroniky. Mechatronika spojuje mechaniku, elektroniku a softwarové inženýrství. Umožňuje tak vývoj složitých automatů, využívaných především v průmyslové výrobě. Angličtinu autoři použili, aby nová skripta sloužila i studentům mechatroniky v cizině, například v partnerských univerzitách ve Slovinsku, Turecku nebo nově i Francii. Internacionální svahy jsou moc dobrý a evropské země musí spolu trošku pracovat a v technický ty nejdůležitější, protože máme samý novinky všechny a spolupracujeme a studenti jsou strašně rádi, protože oni mějí ty vztahy potom a můžou pracovat i kdekoliv. Dvoudenní konference nabídla přednášky odborníků z celé Evropy z oblasti výuky mechatroniky, jejího praktického využití v průmyslu nebo vybavení univerzitních robotických laboratoří.